David Novotný na place přivítal Jardu Valtra, nebo Jaroslava Valtra. Ahoj, Jardo. Ahoj. Já o tobě řeknu vlastně jenom minimum, Dakar, kamion a ty si do toho pojď. Mě zajímají vždycky jako emoce. Prvotně prostě a především, protože jsem herec a s emocema pracuju, tak tě trošku, nebo tak tě zkusím tě vyspovídat typem, na který třeba nejseš úplně zvyklý. A potřebuju prostě, aby si vypustil na mě nějaký emoce, abych si uměl představit, jako co prožíváš. Takže pojď, co tě první napadne, jako ta největší emoce, jestli je to radost, strach, stesk, baba. Já myslím, že radost z prožitého závodu, to je asi moje největší emoce a taková legrační příhoda se mi stala letos, že při nějakém rozhovoru po nějakém dojetí do cíle etapy byli jsme třetí a teď já jsem naprosto v klidu s ledovou tváří jsem dával rozhovor a ten moderátor se mnou dělal ten rozhovor a teďka potom skončí toho rozhovoru mi říká, hele, řekněte mu někdy, že skončil třetí, ať má radost. Takže a ty jsi to moc dobře věděl. A ty hraješ na to kamenou tvář nebo na tu pokr? Jako nehraju. Baví tě to? Seš to ty? Jsem to seš já. To prostě ty? Já jsem dřív možná byl trošičku jakoby divočejší, ale teď už jsem starší člověk, takže prosím, jsem takový klidnější. Jsi normálně 69 jako já, to my jsme mladí kucí. Ale samozřejmě, že někdy ty emoce tam jsou, ale to je spíš v těch vypjatých situacích v té kabině, když prostě se něco děje a třeba mechanik nebo navigátor něco pokazí, tak houknu, že něco je špatně, ale během pár vteřin prostě se to srovná, omluvím se, prostě řeknu, kluci, pojďte, jedem, bojujem, takže úplně v pohodě. No jasně, to znamená, že blíž máš k těm jakoby, jako negativnějším emocím, když si vyspomeneš, když ti řeknu emoce, tak spíš tě napadne jako takový drobný jako škádlení v kabině, než to, co adrenalin, přece adrenalin je emoce a kvůli tomu to předpokládám, všechno děláš, že jo? Hele, v předloňském Dakaru na mě nastoupil Karginov, Rusák, který mi začal cosi vyhrožovat a já říkám mladýmu, říkám, hoď mu to do angličtiny, řekni mu, že vylezu z toho auta, dám mu se zdržku, ať mě nese. To jste si jako z auta do auta jako povídali? Ne, on přišel k našemu autu, začal mi vyhrožovat čím si, tak já mu říkám, hele, já vyskočím, dám ti přes zdržku. A já s tím asi nemám problém. No to tomu rozumím, ale tak představuju si, že i Kaligin mohl být nějaký velký člověk, že by to bylo na plichtu třeba, no, jako nebo... No, asi o něco menší, já už jsem si závodil v Africe, tam jsme ho dokázali několikrát porazit. A dal pokoj potom teda? Jo, už byl v klidu, on si totiž v první etapě si rozbil hubu, rozbil auto a tím pádem byl odsouzený jako čtverka. No v ruském týmu a tím pádem už měl po závodě, takže byl naštvaný, ale říkám, hele, způsobil jsi to sám, tak na mě nic nesvaluj. A co chtěl po tobě teda? My jsme se předjížděli navzájem a díky tomu, že po trati, která je vyznačená v roadbooku, jelo nějaký auto a prášilo, takže já jsem měl vedle té trati asi 50 metrů a já jsem na prachu takzvaně, to znamená, já jsem byl tak, jak se zvedá prach a fouká do boku, tak jsem byl na tom prachu, no a on letěl na mým prachu. Ale tím, že už jsme jeli mimo pistu, takže já jsem jel jakoby opatrně, jel jsem někdy třeba 120, 130 a on tam letěl 140. Uh-huh. Teď schválně mi zavřel, zaprášil mi, ale vletěl do prachu toho před náma, no a tam byla skála. No dobře, no. A co, říkám, co já můžu, to je blbost. Ne, ale on přišel za mnou, jo, a tak já jsem mu to vysvětloval, jakoby, a pak mu říkám, hele, já ti dám počuní, to je úplně jednoduchý. Přeměřovali pindíky a měl si většího a tak si prostě jako měl pravdu a byl si v právu. Proč chtěl prostě z okýnka na tebe jako nějaký čulibrkárny? A z čeho chtěl docílet teda v tu chvíli? Ale tak snažil se být důležitý. Jo? Jenom se snažil být důležitý. Jo? No, ti Rusové občas takový jsou. Jo? Tak to je lepší ignorovat, než mu vyhrožovat. My jsme, papulej. Ale já jsem ho nevyhrožoval. My jsme takhle, to i s Čaginem jednou řešili s Martinem Kolomým. Ten Martin, ten měl, já nevím, 140 kilo asi, 190 centimetrů. Já mám taky 120 kilo, 190 centimetrů. A tak jsme to Čaginovi jednou vysvětlovali. Říkám, hele, Vladimíre, my si to s těma tvýma klukama půjdeme vyřídit jako chlapi. On se na nás tak kouká a říká, hele, radši ne, já jim dobluvím. Jo. Jo, byl to zrovna nějaký souboj, kdy Martin Kolomý byl vepředu a ti Rusáci si ho vzali do kleští. Prostě jeden ho brzdil a druhý na něho ho tlačil a nechtěl ho pustit prostě ten před ním. No a Martin v tom prachu nějak zmatkoval, trefil tam nějaký břeh prostě, utrl kabinu a byl mimo hru. Takže oni ti Rusáci si právě dokážou s tebou pohrávat, jo, jak kočka s myší a ty s tím nic nenaděláš, protože oni jsou čtyři. No jasně, a to si tam fakt jako, to k tomu dochází, jo, že si děláte takovýhle... S těma Rusákama to takhle funguje, no.
oni třeba oni za tebou přijdou, za mnou třeba ne, ale vím, že třeba přišli za Alešem a řekli, Aleši, my ti necháme čtvrtý místo. Mm-hmm. Ale říká, no ne, já budu bojovat ještě. Říká, no to můžeš dělat, jak chceš, ale stejně budeš čtvrtý. A byl čtvrtý. Byl prostě, zavřou, udělají. Tam se těžko bojuje s nima, jo? Jsou to zajímavé. Profíci. To je, jak kdybych já chtěl moderovat tento pořad, tak to neumím, protože to není můj biznis. Já když tě poslouchám, tak já bych postavil barák a doma mám Lego, takže barák bych úplně v pohodě postavil. To se zase neboj. Ale to si spíš umím představit, že bys ty moderoval pořad. Prosím tě, takže to musela být úleva letos, že tam Rusáci nesměli z nějakých důvodů. Nebyla to úleva, bylo to spíš naopak příjemný, že jsme si dokázali i s těma Holanďanama vzájemně pomáhat. No. Prostě nikdo neměl žádný připomínky, prostě všichni automaticky zastavili. Já, když jsem zapadl, Janus van Kasteren mě zastavil, vytáhl mě z té duny. Jo, když kluci se tam tahli z bláta, Martin Macíkus s Van den Brinkem, tak prostě jsme zastavili, pomohli jsme jim, co potřebovali. Jo? Takže to je o tom, že ten předek si pomáhá a je ta atmosféra daleko přátelštější. Jsme prostě lidi na stejné úrovni, manažeři firem nějací, kteří mají Dakar jako koníček a takhle myslím, takhle ten Dakar myslím celý začal. Jakoby ubyla míra zákeřností nějakých a toho, že na ně musíš být připravený, ne? Takže to počítám jako úlevu pro vás v tom mozku, jo, můžeš pustit tohleto jako na špacíra, můžeš se starat vlastně o to, co tě na tom baví. Já se snažím tím závodím se opravdu jenom bavit. Jo? To je tak, jak jsi teďka řekl, já se s ním fakt snažím jenom bavit, pro mě je to jenom koníček. Já nejedu na nějaký vítězství a takové věci, ale samozřejmě je to rychle. Takže by si jako nechtěl, Jardo, ty by si jako nechtěl vyhrát, protože stejně by si před ty kamery přišel s tím kamenným výrazem, já jsem byl první, no a co? No a to se mi stalo zrovna v cíli Dakaru, prostě zase tam po mně chtěli, abych se smál a říkám, a proč? A když se směješ krásně a rád. Přátelé, s Jardou Waltrem na place David Novotný, užíváme si emocí. Prosím tě, tak to jsme tak probrali, zakotvili jsme trošku Rusů, to není úplně zapotřebí pro mě. Já bych potřeboval od tebe ještě, kromě emocí, máme nějaký smysly, kterýma vnímáme svět. Pojď třeba po zraku. Když prostě si řekneš oči, co vidí oči na Dakaru? Jsi třeba omezený kabinou, máš zorný pole, prostě nějaký omezený. Pověz nám o tom vnímání Dakaru očima. Co je důležitý strašně, tak já se musím koukat hodně dopředu před auto. Já se nekoukám 10-20 metrů před auto, já se musím koukat kilometr před auto. Mm-hmm. Abych zjistil, co mě čeká, co bychom evidentně mohli nějakým způsobem objet nebo řešit nějakým způsobem. A pak si ten terén nějakým způsobem načítám a to, co je pode mnou, už neřeším prostě. Jo? Uh-huh. To jsou oči. Je potřeba vidět opravdu velmi, velmi dobře do dálky. Jednou jsme jeli s Martinem Macíkem starším ještě, jako když jsem jako spolujezdec a jeli jsme testovat do Tunisu a přijížděli jsme tam do té oázy ráno v 5 a před náma asi 10 velbloudů na té cestě a říkám, brzdí, vole, velbloudi. Říkám, kde? A co byla Fata Morgana? Ne, byli tam. Až pak přijel, tak je teda Marťas viděl. On viděl kamelky, možná nějaký. No, takže ono je fakt potřeba mít dobrý zrak do dálky. No a co se týká do boku, já tam doprava nevidím nic, doleva vidím o 4 metrů od auta dál a dopředu vidím taky tak o 4 metrů dál. Já nevidím prostě. Takže když třeba jedu, přejíždím dunu a jedu tu pravou stranu, tak mě musí mechanik říct, ano, můžeš. Aha. Že tam můžu skočit. Protože já najíždím na tu hranu duny ze šikma a on tam vidí, já tam nevidím. A on řekne, můžeš. Víc na mě, víc doprava, víc doleva. Jo? Jasný. Prosím tě, duna, když si řekne duna, je to jedno z nejčastějších slov, co se týká Dakaru, duna. Přejíždění dun. To je prostě nafoukaný vítr, nafoukaný vítr, samozřejmě, děkuji. Vidíš, že by si mohl být moderátor, úplně takhle. Já ti nejsi dám. David luská prsty. Nafoukaný písek, prostě jakýmkoliv způsobem, úplně nahodilým, jak se čtou ty duny těma očima, když to čte tvůj navigátor, jak to čteš ty? Některé dunoviště jsou nafoukaný pravidelně. A některé dunoviště jsou, my tomu říkáme takovým slovem, nějakým to tady nemůžu použít asi. Nemůžeš, je to sprostý? Jo. Já to snesu. No. Ale asi jedinej, pardon. Takže ty třeba vyletíš na tu hranu té duny a teď koukneš dolů a teď je tam nějaký trichtýř nebo nějaký úvoz nebo něco a teď ty musíš to rychle řešit. To znamená, to nejde se na to připravit. Tam musíš řešit ten moment, v tom momentě, kdy nastane, tak musíš rychle to někam poslat. Mm-hmm. Jo? Hlavně to musí jet kolmo dolů.
Jak to jede ze šikma, tak už je velký riziko, že si to vem. Čili na všechny čtyři ideálně, případně na nějaký dvě aspoň. A nebo když je ta Duna velmi příkrá, jakoby si jedu z prudkýho srázu a teď dole je v podstatě Včko, ostrý, tak já vyjíždím zase do prudkýho srázu, tak já tam najíždím tak, že třeba držím plyn, ale současně brzdím vší silou. A až tam sjedu do té díry, tak teprve pustím brzdu, to auto se mezi tím se mi nafoukne motor a já vylítnu z toho ven. Takže ono u toho automatu je to takový, že prostě tam se člověk strašně nabrzdí, my teda zničíme jedny brzdy za etapu, takže musíš, máš na každou Dunu je jiná technika jízdy, prostě. Na každý Duny. Některý jsou měkčí, některý jsou mokrý zase, takže všude je něco, takže musíš okamžitě rozhodovat. A seš i závislej na tom, co ti zpráva řekne prostě tvůj navigátor, je to jasný. Velká symbioza tady toho? No ne na navigátor, ale i mechanik. Nebo prostě mechanik. V Dunách musí všichni tři hledat cestu. No a tam ti je teda předpokládám na prd vidět kilometr velbloudy před sebou. Tam nevidím nic, v Dunách ne. Tady prostě Dunách nevidím nic. Skočíš do jakého světla nebo do tmy, do čeho, do jakého vákua. Já nevím, jestli jsi to viděl, jsem se tam převrátil, to je naše nejslavnější video z letošního Dakaru. Tak už jsem na to koukal 2-3 kilometry na to Dunoviště, kterým jsme se blížili po nějakém solisku a viděl jsem ty problémy těch aut. Jel přede mnou Kasteren, teď jsem viděl, jak tam hledá cestu, otáčí se, vrací se, říkám, hele, to je průser nějaký. Takže jsme tam jeli opatrně a to byla ta chyba. Musíš tam vlítnout prostě. Musíš být agresiv, za každou cenu. Jo. Jasný, letět tam prostě a hned řešit ty problémy, řešit tu stopu, protože jakmile ztratíš rychlost, tak jdeš k zemi. Perfektní. Co třeba sluníčko, stínítka, tyhle ty věci, to sluníčko, taky jako, co se týká očí. Sluníčko je nejhorší vždycky ten západ. Aha. A nejhorší, když sluníčko zapadne. To je úplně průšvih, protože jezdit v Dunách, to je v noci, to je velký průser. No. A tak jezdíte. No tak jako si posvítíš asi, nemáš stalo světlomety. Stalo se mi to, ale kluci říkali, hele, to bylo perfektní, protože ty jsi byl tak strašně rychlej. Jo, já když jsem viděl ten vycházející měsíc a to zapadající slunce, tak no, už já, si chtěl být já, no, říkám, hele, rychle z Dun pryč, protože v těch Dunách, ty když potom jedeš v Duně v noci, tak tu hranu té Duny přesvítíš. Jasně. A nevíš, kam jedeš. No to samozřejmě. Takže jedeš prostě po nějaké stopě, kterou tam vyjeli, doufáš, že je to správně a musíš tam jít opatrně. Za tou Dunou může stát třeba i nějaký auto klidně, nebo kámen, nebo strom, nebo cokoliv, takže musíš jít jakoby velmi obezřetně. Takže tam strašně zpomalíš. Nám se v této etapě zrovna stalo to, že nám přestali fungovat brzdy, takže já jsem spadl z poslední Duny naštěstí, teď jsem se rozjel, asi 130 jsem letěl a teď šlápnu na brzdu a nic. Říkám, je výborný, naštěstí bylo kam uniknout, takže jsem začal řadit. Jakoby i v té automatické převodovce je možnost manuálního řazení, takže jsem si zpomalil, pak jsme jeli do nějakých skal a posledních 5-7 kilometrů jsme jeli opravdu volnou, protože i když v roadbooku nemáš nic napsáno, že je to všechno čistý, tak s tomu nesmíš uvěřit. Jasně, protože tě prostě může něco překvapit. Přesně. A nenechat se překvapit je přesně, asi... Přesně. A udržet ty nervy prostě a nesmíš spěchat. Tam nic nevyděláš. Ty vyděláš 2 minuty, ale může tam být tak, že tam někdo vjede, vběhne, bude tam díra a pohřbíš celý závod. Takže nesmíš se nechat jakoby unést emocema. Proto říkám, že někdy ty emoce já tam se snažím nemít za tím volantem. Nebo je schválně krotit trošku, aby si prostě byl čistý. Ani ne krotit, já nepotřebuji. Nepotřebuješ krotit, prostě víš, jak tomu přistoupit. Už v pohodě, no. Perfektní. Brouzdáme se emocema, Dunama hodně. Projeli jsme trošku náš smysl, zrak a dostává se na sluch. Jak je to, prosím tě, s posloucháním Dakaru? Co ty musíš být naučený poslouchat, jak se daří autíčku. Ty víš, kdy se něco vykaká, kdy prostě jako se něco kvedlá, je to tak nebezpečný zvuk, nebo jako něco zvenku, jak fouká. Pověz mi, jak je to poslouchat Dakar ušima? Poslouchám auto hodně, to je strašně důležitý. Stalo se nám třeba, že po 100 metrech po startu říkám, kluči, nám to nejede, jeden válec, prdeli, pardon. Fakt, jo. Fakt, no. A přestalo to fungovat, jeden válec a jeli jsme 370 km na 5 válců. Já si úplně představuju, ale že prostě před startem je to, kdy to máte úplně nejlíp vychystaný a prostě neuděláte nic, co by vám neumožnilo prostě jet na plný koule. Je to závada motoru, neděláš s tím nic. Ale řekl navigátor Renda Kilian, řekl, hele, jeď. Teď už se to pokazilo prostě, teď to bude jenom mlátit strašidelným způsobem. To byla taková hezká historka, když mladý Macík nás předjížděl a proběhla nějaká komunikace v kabině a říká, hele, jsme asi na tom dobře, letí nad náma helikoptéra. A pak jeli kolem nás a řekli,
to nebyla helikoptera, to byl Walter. Fakt jo. To byl takový rachot. To je takový strašný rachot. Jeden válec ze šesti vynechá. Jo, jo, jo. A prostě jako, jo. A co máte, nějaký špuntičky? Tak já mám normálně, v helmě mám sluchátka, mám tady interkom, takže mluvíme mezi sebou, protože já musím poslouchat navigátora. Jo, a případně jasný. Mechanika, který mi říká nějaký údaje, respektive s tím řeším nejvíc dofukování a případně hledání cesty, a navigátor mi říká, kam mám jet. Já jinak řeknu 98% cesty mlčím. Mm-hmm. Jenom přijímám informace. Mm-hmm. A samozřejmě mají kluci za úkol dávat mi jenom ty nejdůležitější informace. Mm-hmm. Takže on mi neřekne třeba jeď doprava, jeď doleva, tady v dunách. On mi řekne, mám se dobře, mám hlad. On mi řekne, on si hlídá kurz a řekne mi, stopa je kurz. Uhum. Takže jedu v té stopě, co přede mnou někdo vyjel. Uhum. A teď já si třeba, když vidím, že bych mohl být rychlejší, tak si najdu jinou stopu, nebo když řeknu, usoudím, že třeba tu dunu nevyjedu, tak to rovnou objedu. Tak řeknu, hledej cestu. Jo, na mechanikovi. Takže on hledá cestu vpravo, vlevo. To je jedno kde. Uhum. Když jsme třeba jeli tady s tím poškozeným motorem, tak jsme nebyli schopni vyjet tu dunu. Respektive my jsme byli schopni vyjet, ale za tou hranou někdo byl převrácený, nějaký auto. My jsme nebyli schopni ho objet. Takže jsme tu dunu asi třikrát najížděli, třikrát jsme sjeli a pak jsme ji celou objížděli, protože za tou dunou těsně byl bod, který my musíme sebrat. Aha. Takže my jsme najeli asi 7 nebo 8 kilometrů tím, že jsme prostě hledali tu cestu z druhé strany, pak jsme jeli do protisměru, takže tam jsme museli obzvlášť obezřetní, že jsme museli počkat, jestli někdo z toho dělíku nevyjede, takže jsme vždycky koukali na tu horní dunu, jestli někdo nejede, až jsme si byli jistí, že všichni odjeli pryč, tak jsme teprve tam skočili, ale říkám, tu dunu jsme najížděli zepředu asi 3x nebo 4x, zezadu asi 5x. A to všechno díky tomu, že nešel jeden válec. Ano, neměli jsme výkon a ty musíš právě ty emoce udržet a být naprosto v klidu a říct, hele, takovýhle podobný problémy mají všichni ostatní. A dokázal jsi to neposlat se z toho. No jasně, neposlat se z toho. A dokázal jsi to představit už těch 100 metrů po tom startu, že tě čeká asi nějaký takovýhle obkružování a že prostě to bude problém? Nedokázal, já jsem to nikdy nezažil, ale jo. Renda to zažil a řekl mi, hele, prostě nebudeme mít výkon, tak jeď. A jaká byla další varianta, jako vystoupit a opravit to, nebo... To nešlo. Ne? Ne, to dělalo 5 lidí asi od, já nevím, od 5 do 10. Jako po tom dojezdu, až jste dojeli tuhle tu etapu, tak kolik lidí, kolik hodin? 5 lidí asi, já nevím, 6-7 hodin. To si děláš srandu, no. Fakt, jo, to je jako elektřina. No, tak nám řachnul ventil, že jo, takže ten válec normálně, ten motor normálně spaloval, takže mě šlehali z toho plameny metrový. Z toho auta. 370 kilometrů. A teď lidi byli z toho úplně vyděšený. Co se děje? A teď z toho šel modrej kouř, červenej, fialovej, zelený, žlutej prostě. A teď na to všichni koukají, kdy bylo se z toho. A ty všichni koukají, říkají, ten motor v prdeli. No já samozřejmě, moje první myšlenka byla, že nedojedu. Takže prostě, jo, to je ten sluch. No a teďka posloucháš ty. Teď posloucháš toho mechanika, ten, když má blbý keci, tak ho neseřvu. Samozřejmě. Navigátor, když blbě naviguje, tak mu řeknu, hele, Rendo, je to blbě, ale naštěstí Renda udělal snad 2 chybičky jenom, takže v pohodě. Super. A jaký to je potom ještě, když prostě se sundáš, slíkneš to, sundáš tu helmu a sundáš vlastně to, co ti omezuje tento, jak ještě tam ta poušť, jako jak zní? Jaký to tam je? V poušti je nádherně, tam je absolutně ticho. A fakt jako absolutní? Jo, tam není. Když si představíš tam není absolutní signál, ticho, tak trošku tlačí. V tom bivaku to je špatně, tam je hrozný bordel. Ale, ale když člověk je někde potom v té poušti sám, třeba si na to auto pokazilo, ani jsme neslyšeli, hele, úplná pecka. Normálně ticho, prostě ticho. A když jsi fakt v těch dunách a tak, tak tam nejsou ani komáři, nic, tam prostě nic nelítá. Takže já tím, že jsem cestoval hodně i po Africe a tak různě soukromně, tak prostě vím, že v těch pouštích je to nejhezčí. Tam je prostě, tam není signál, nejsou tam mouchy, komáři, prostě absolutní klid. Jsi sám a svět? No, oáza úplně. A jako dá se rozjímat. Přesně, tam si můžeš lehnout, sednout, cokoliv, prostě fakt v té poušti, já mám pouště hrozně rád, i proto jezdím ten závod. No. Skvělý, vidíš, děkuju ti moc krát. Možná se dostaneme k dalšímu smyslu, ti, kdo jsou bystří, modří naši už vědí, co asi nás čeká, Jarda už se obává, který z dalších tří by to mohl být a už se na mě trošku chystá. Tak prosím tě, jako další smysl, kterým ti zaměstnám hlavinku, by mohl být čich. Jak Dakar voní? Nebo v případně samozřejmě, jak ti Dakar smrdí? Čím vším ti může vonět nebo smrdět?
kromě výfukových výparů, který ti asi dělají dobře, předpokládám, jinak bys tam nebyl. Co se týká auta, tak čich je důležitý, protože nekecej. Cítíš, když se něco pálí v autě, tak takže ono se to jakoby zatočí pod tím autem a vlítne to do kabiny. Zná gumu cítím a cítím, když se někdy třeba ztrácí voda. A nebo když se pálí olej. Něco. Takže to cítíš, jakoby. Vnímáš to prostě, to auto vnímáš všema smyslama, takže to tak je. Jo, a taky jsem třeba, když jsme jeli nějakou spojovačku, tak jsem odhalil sluchem nějaký problém a kluci to vůbec neslyšeli. A pak, až jsem vždycky řekl, co se kde děje, tak to, jo, tak řekli, jo, to, tak to je asi tamhle to a to. Já to technicky nedokážu jakoby popsat, co to je, ale dokážu říct, vím, že je to chyba. Vím, nějaká. Že je nějaká chyba, že to nezvyklý zvuk. Jo, takže tak. Jinak, co se týká sluchu... Čuchu, teď jsme u čuchu. Čuchu, pardon. Tak, no, tak v tom bivaku, no, tak co tam, tam je hrozný... Hele, to mě asi zajímá z toho nejmín, To v tom bivaku, to je někdy... Hele, záchody jsou čistý, takže ty jsou luxusní. To je jasný, jako. Ale sundáte ze sebe ty věci, ne, a ty rukavice. Já jsem durh mukr, já mám černou kombinézu. Hmm. Ale když ji sundám, nebo ráno, když přijdu, tak je celá bílá, od soli. Jasný. Takže já jsem durh mokrý, ruce, nohy, prostě já jsem durh mokrý, jo, takže ono to není úplně jakoby super, ale já odjíždím tak dvě etapy v té jedné kombinéze a v tom spodním prádle a pak to nechávám prát. Jasný. Nechá se tam vyprat, buď tam jsou pračky, nebo je tam pračka jakoby někde ve městě, takže kluci, někdo z kluků to vezme, odvez to do města, jo, takže musím říct, že jsem třeba přežil s jednou kombinézou. Dobrý. Dobrý. Ale že se několiká prava, jo, takže, no, takže byla ta možnost. Chápu. I když já bych přežil bez toho vyprání. Jako důležitý je spodní prádlo, čistý. O člověkovi se říká vlastně, že sám svoje pachy vlastně jako se naučí respektovat a vlastně jako mu nesmrděj, jo. No, mě občas smrděj, takže mě vaděj. No tak už musí být pořádná rychta, jo, samozřejmě. Jo. To se nic dělat. Co ještě voní? Nebo prostě, kdy tě čuch zachránil třeba? Zachránil tě čuch, jakože si cítil kouř, oheň, zastavíš, uhasíš, něco takového, stalo se ti? Hele, pro mě nejlepší vůně, když mi dovezu hamburgera. Ale to je prasečina. To se týká spíš chuti, tu ještě máme před sebou. Ale no tak jasně, že to je vůně. Co ta tma v noci voní nějak? Tma? Písek voní. To asi ne. Ta tmami spíš tmami nevoní, protože fakt jako tam mám strach, už respekt. To je v autě, ale když jsi potom sám, jak jsme mluvili o tom rozjímání. Ne, když jsi sám, tak tam nevoní nic, tam prostě tam je to, ta pouště absolutně bez chuti, bez zápachu, bez ničeho. To si děláš srandu. Ne, opravdu, ale přesto je tak zábavná pro tebe, jako jo. Přestože jako to, no tak prostě ji vnímáš nějakým šestým smyslem. Tam vnímáš to, že v podstatě na té zemi v podstatě nejsi nic. Jo, to je jasný. Seš prostě jenom to jedno zrnkost v tom písku samozřejmě. A nic, seš absolutně nula, takže to bych přál některým lidem, aby se tam dostali, aby si to uvědomili, že nejsou takový, takový frajeři, jak si na ně hrajou. Že ta hvězdnost se tam přesně, prostě... Ale do té pouště, když tam zalezeš a seš tam třeba sám, anebo tam zabloudíš, mi se to jednou stalo v noci, že jsme tam bivakovali, jakoby s klukama, s nějakou partou, jsme do Maroka. A teď v noci se mi chtělo strašně na záchod. Říkám, tak nebudu to dělat tady, že svítil měsíc, viděl jsem, v kterým dělíčku jsme. Hele, odešel jsem třeba 100 metrů, já jsem nebyl schopen najít ten svůj dolíček a začal jsem panikařit. Fakt. Takže pak jsem hledal stopy a šel jsem po těch stopách, jenomže jak byl tehdy suchý písek, tak se to zasypávalo a už máš problém to najít, jako v těch dunách, je to jako nebezpečný, ale ten absolutní klid, když tam svítí ten měsíc, hele, úplná pecka. Dobře, tak se pojďme teda vrátit klidně, vezmeme dvě na jednu a vezmeme hamburger, jak ti voní hamburger po nějaký době. Protože vlastně, já jsem někde četl, že si jako jedl ty jejich jídla, že si prostě jako se i hodně napral těch jejich jídel, ale jak na ně nejsi zvyklý, jak tě prostě nenasytěj tak, jak jsi zvyklý a tu energii vlastně hlavně ti nedodaj, tak si musel dočerpávat, až si si prostě nechal posílat pro hamburgery. Přesně tak se to jmenuje. Hele, ono třeba, my jsme chodívali na večeři třeba dvakrát a šel jsem se na večeři v 10 večer. Nacpal jsem se, co to šlo. Toho jejich jídla. Já jakoby vydržím všechno, nebo sním všechno, ale třeba ráno v 5 jsem se probudil hlady. Normálně kručilo v břiše, takže jsem měl normálně nachystaný třeba banán, nebo pomeranč, jabko, něco, nebo nějakou tyčinku prostě.
a abych se prostě dojedl. Protože ten výdej té energie je obrovský. No jasně, když tam dáš kombinézu a máš tam 2 kg soli, tak je jasný, že ta energie jako odchází. A ten hamburger to je prostě pecka, to je takový ve střední, protože tam ty jejich jídla někdy prostě jako... A co oni teda jedí, řekně mi, oni tam mají, já si představu nějakýho docela i skopový, nebo prostě kozí hele, věci. Hele, nikdy jsem to jídlo nepoznal. Nikdy si nepoznal jídlo. Ne, nikdy, to... a nikdy jsem to jídlo nepoznal, co to je prostě, říkám, to je tam asi nějaký maso, teď jsem do toho kousal, říkám, já třeba měl jsem doma velbloudy, jo, bizon, já nevím co, takže já jsem ty různý masa vyzkoušel, ochutnal, jo, takže já toto, skopový mi nevadí vůbec, jasně, ale prostě nikdy jsem nepoznal, co to je. Tak jsem to jako snědl, jako že jsem se zasytil. Hmotu, prostě si na sebe nasoukal hmotu. A ráno třeba ty snídaně byly pořád stereotypní, takže ráno jsem si potom dával nějaký takový ty balíčky, pytlíčky, jak si tam rozbalíš, ohřeješ si to někde v mikrovlnce, a takže jsem si dal třeba nějaký guláš ke snídaní, nebo něco takového, prostě abych nabral jakoby nějakou energii. No. To jaký to je? Těšíš se potom strašně domů prostě na to, že zakrojíš něco, co... Prostě třeba buček myslíš, nebo tak? No jasně, no, že zakrojíš něco známého, co ti tak dlouho chybělo. Teď jsem si zrovna neděli vyudil, ale sakra, všechno jsem to už sežral, protože moc jsem si toho nenechal teda. Nechal jsem si jenom 2 šrutky, už jsem je všechny sežral. A krájíš to už ty udírně, jak to voní, jak tomu to nemůžeš odolat, že prostě jedu. Ale ježiš, tam nic není. Vyudil jsem si ještě 3 kuřátka, čeče. Pak jsem si to ještě šupnul na chviličku do trouby, ale no. Jama. Hele, začínají se mi zbíjat sliny, nedá se nic dělat, musíme tady tu 5minutovku nebo kolika minutovka to byla utnout. Tak, projíždíme Dakarem, je emoční houpačka, smyslové vnímání toho, co Dakar znamená. Prosím tě, tak jsme probrali skoro všechno a zbývá nám hmat. Já si myslím, že i hmat je důležitý a že nejenom rukama vlastně se dá hmatat, cítíš pórama všechno, tak si představuju, že i tvůj zadek dostane jako na frak, co se hmatu týče, záda, hlava, všechno. Co to je, jako ohmatat si Dakar? Hele, nejdůležitější hmat je na prdeli. No, tak vidíš. Protože jsem si zadkem se řídí auto. Jasně. Jo, takže ty musíš prostě, cítíš tím zadkem, co to auto dělá, jestli ti uhýbá doleva, doprava, prostě nějakým způsobem, jak to nakopává a tak. Takže tím vlastně řídíš auto. Co se týká hmatu jako rukou... Prostě držíš koláč a... Prostě držíš, co? Snažíš se prostě pořád nějak to auto s citem vést, držíš se volantu nějakým způsobem, jenom prostě se snažíš to šetřit, tu techniku. Takže musíš to vnímat jakoby celým tělem, to auto, a nějakým způsobem se snažit nezabít ty dva kámoše, co máš vedle sebe. Protože ty to mají zmaten podobný asi, že jo? I pro ně je ta zadule jako nejdůležitější součást, anebo oni to mají ne, ještě... Ne, oni se o to nesmí vůbec starat, oni mi musí věřit. Takže ten úplně faro má hlavně oči, důležitý jsou oči, protože ten musí koukat na všechny přístroje, a ten uprostřed navigátor, ten musí hlavně se starat o navigaci. Oni se nesmí starat o to, jak jedu a jakým způsobem jedu. Musí mi věřit. Tak jako když mi navigátor řekne doprava, tak já nad tím nepřemýšlím, prostě jdu doprava. Když mi mechanik řekne stop, tak já udělám stop. Stop. Nezdává. Protože má k tomu nějaký důvod. A já to nespochybnuju. Jasný. Ale četl jsem o tobě, že i prostě vlastně, když ti řekne, asi jsem to četl v souvislosti s tvým synem, kdy ti navigoval, že ti řekne něco a ty jsi se rozhodl prostě jako vlastně nekonec dbat. Já jsem se rozhodl, že si zlomím pád. No, ty jsi si prostě rozhodl. A od té doby už navigátora posloucháš. Od té doby poslouchám 100%. Prostě nebudu. Prostě, takže si... A jak to bylo to kvůli tomu, že to byl tvůj kluk? Jako, ty mi budeš něco povídat, ty vole, to, doma seš také malej a teď tady frajeříš. To tak jako, nebylo. No jasně. Tak nebylo. Tam spíš šlo o to, že jsme se chtěli v celkovém pořadí ještě o jedno místo posunout. Viděl jsem to nadšení těch svých kluků v tom týmu, tak jsem chtěl udělat jako radost. Co se nám podařilo? No ale potom jsem udělal tu chybičku, že jsem prostě, hele, normálně jedu široký, krásný, rovný řečiště, nikde nic, prostě jsem tam stromeček a někdo vzal bagr a vykopal tam díru. Fakt, jo? Jo. Jako schválně kvůli vám asi? Ne, to ne. Oni si tam jakoby stahovali vodu z toho řečiště na nějaký políčka. Jasně. A teď ta díra byla asi 8 metrů dlouhá, takže já jsem letěl vzduchem 8 metrů. Mm-hmm. Naštěstí z té rychlosti 135 jsem zbrzdil na 45 a v té rychlosti 45 jsem se odrazil zhruba v metru a půl. Letěl jsem přes celou tu díru.
těch 8 metrů a tam jsem narazil do zdi. Okay. Do protisvahu. Jo? Mm. Takže naštěstí ta pravá strana narazila míň. Proč říkám naštěstí, že prostě jsem byl rád, že se klukům nic nestalo vůbec. Jasně, no. A ten řeknu třeba 70% energie šlo do mě. Mm-hmm. Takže já jsem... A oni mají ještě tu výhodu, že oni se můžou zapřít rukama, nohama. On to sice moc nepomáhá, ale když dostaneš tu první ránu, tak on, když se zvedne zadek, tak dostane tu ránu prvně do stehen. Takže to já jsem prostě stál na podlaze a samozřejmě, když přijde ta rána, tak tobě ujedou nohy a jdeš vlastně celou vahou jdeš do toho, takže kompresní zlomenina. Jo, to je nějaká, takže bederka nějaká. Ne, bedra bolely, ale je to obratel, který je někde v půlce zad, v půlce, nahoře, a ten prostě byla kompresní zlomenina. Hmm. To nebolelo, mě bolely bedra, ale takovým stylem, že už jsem tu bolest skoro ani nevnímal. Chápu. To byla strašná bolest, já jsem byl úplně vyřízený. Hele, jak je to s bezpečnostníma věcma v kabině? Co všechno máš? Ono se to asi snaží být jako monokok v tom, třeba ve formuli, že seš úplně jako... Ale stejně to s tebou prostě komíhá, jak se tomu autu chce, že jo? Hele, první je oblečení. To znamená, před každou etapou ti vlezou, těsně před startem ti vlezou do auta, zkontroluje, jestli máš homologované ponožky, spodňáry, prostě kombinézu, prostě všechno zkontroluje, jestli máš kuklu, jo, a tady všechny tyhle věci. Musíš mít pilot, musí mít rukavice, ti dva musí mít taky rukavice, ale navigátor nemusí, protože ovládá elektronické přístroje. Mm-hmm. Takže tam by mu to nefungovalo, ty dotykové obrazovky, jaký věci. Druhá věc jsou pásy a sedačka. Mm-hmm. Jo? Sedačka je na každýho, podle toho, jak je kdo chlap, tak takovou prostě na míru. Sedačku na míru. Mm. A co se týká pásů, tam je strašně důležitý, když si zapínáš ty spodní pásy, tak prostě si trošičku upravit, chlapi si musí upravit to svoje nářadí. Prostě. Vercaj, kde ponošujete, protože, tady nalevo, tady napravo. Přesně, protože když to neuděláš, tak se stává, že při těch skocích ti to tam přimáčkne. No, jasně, a říkám, ty vole, kolik je dokonce etapy? Mm. Říká, hele, 20 kiláků, říkám, nezastavujem, to musím takže při každém skoku se zvedáš na nohách prostě a snažíš se prostě ještě být chlap. No vida kam jsme se až s hmatem dostali, viď? No. Čím vším se dá hmatat Dakar? No a pak je samozřejmě helma, jo, ta helma je důležitá, protože ty sice jakoby nikam nedosáhneš tou hlavou, ale když přijde velká rána, třeba boční, tak normálně si dáš do trubek. Jo, takže ono, i když se to auto bude kutále, tak jakoby ta hlava, když se auto kutálí, tak je to pořád menší zlo, než když ta auta se než to auto se zasekne na místě. Protože tam ta energie postupně ubývá, takže ta hlava tam nějak lítá, navíc máš připoutanou jakoby nějakým bezpečnostním systémem Hans, který je spojený s pásama, de facto, takže ty, když narazíš, tak ten Hans zajistí to, že si nezlomíš vaz tím, že ta hlava udělá takovýhle pohyb dopředu. Jo? Což jsem viděl už i na naší silnici, že auto nic nebylo, ale lidi měli zlámaný vaz. Jo, takže toto je další takový bezpečnostní prvek. No a další prvek bezpečnosti je ochranný rám, který je v kabině, takže my v podstatě ten plech okolo nás nepotřebujeme, my potřebujeme mít ten bezpečný ten rám. Že když se to auto kutálí, tak aby člověk z toho. V momentě, kdy se rám poškodí, tak jdeš ze závodu ven. Jasná, prostě to jsou pravidla a bezpečnost je vlastně asi hodně na prvním místě. Další věci jsou tam hasičáky, jsme museli před startem předělávat, protože jsme na ně nedošáhli a musím říct, že když jsme se převrátili a mechanik vylezl ven, tak říká, hele, hoříme. Hoříme? A kde jste hořeli? Na turbu. Jo, takže on to uhasil pískem teda všechno, ale prostě jsou to taky nepříjemný momenty, protože já jsem z toho pak vystřelil, rychle jsem otevřel dveře, jo, protože ty teď si vím, že máš, jak chceš otevřít ty dveře? No jasně, ty horní, no ty dolní, ne? Ty takže jsou to písku. Otvíráš jak poklop stanku, jasně. Jenomže ty dveře mají najednou 200 kilo, takže to nezvedneš a ty nemáš se o co zapřít, jakoby, protože teď si vím, že ti auto leží na boku a ještě tak víc jakoby na střeše, jasně. Takže a teď jak z toho chceš vylíst? No, máš všude kolem se přístroje, nevíš, čeho se máš chytit, je to prostě chaos, matek. Mm. Máš ještě nějaký adrenalin, něco? No, právě, a když hoří ti koudel u prtky, tak prostě to... najednou seš venku, ani nevíš. Jasně, tak se to jmenuje. Jarda Walter je hostem Davida Novotnýho na place. A čeká nás takovej umírněnější závěr, teda aspoň si to myslím, ale možná mi do toho Jarda hodí vidle, Jarda Walter jeden hostem pořadu na place. Tak my jsme prolítli prostě takovým a já jsem docela spokojený s tím, co jsem se dozvěděl. Spoustu věcí jsem si uměl představit, spoustu samozřejmě jako absolutně vůbec. Zatím mě asi nejvíc nadchla jako tichá tma a rozjímání v poušti, to mě baví. Co se stane vlastně jako doma? Jak moc se těšíváš domů? Jaký jsou tvoje emoce po návratu? Co tak jako vlastně
Čím si vynahradíš to, že jsi tam pár týdnů jako nebyl? Kromě toho, teda, Jardo. Mám říct pravdu? No, jak chceš. Netěším se domů. Netěší se domů, kdyby jsi tam prostě zůstal? Já bych tam zůstal. A ale doma máš, moje... předpokládám, máš nějakou paní doma? Mám, ale tak jako, hele, mým snem je obět svět. Mm-hmm. To znamená zmizet se na 10 let odsud. A paní necháš za sebou, anebo prostě... No, když pojede se mnou, ale nebo může za mnou občas přiletět, že jo? Super. Takže jako dáváš tomu, asi se to stane, předpokládám, ne, jo, že to ještě jako naplánuješ. Ale Dakar byl můj sen a já si s ním plním prostě. Jasně. Jo, takže já jdu za tím tvrdě, je to i moje motivace do práce a pochopitelně chci prostě procestovat ten svět, protože v tom vidím jakoby smysl života. Nevidím smysl života v tom, že bych vydělával jenom peníze a neužíval si jich, to takhle ne. No jasně, ale zase na druhou stranu, kdyby si, no jasně, ano. Tím, že je vyděláš a užiješ si je, tak tím naplníš smysl života. Ano, tomu rozumím. To však možná, že jsi to někde slyšel, když jsi mě zasypala lavina před 4 rokama a tam, když fakt jako ležíš v té lavině a loučíš se s tím životem, tak si řekneš, hele, dobrý, užil jsem si to. Podíval jsi se vlastně, stačil jsi se podívat zpátky a říct, nelituju. Přesně, nelituju. Ne, jako vážně. Ale v tu chvíli asi je škoda ještě to zapikat, když tě čekali, když tě čekám pátý místo. Že, že zrovna v ten moment jsem dostal to nový závodní auto. Říkám, doprdele, kdo s tím bude jezdit s tím autem. Viděl jsem, že kluci, ale samozřejmě, že by třeba na to nevydělali a tak. Takže to mě mrzelo jako jediný, no a pak najednou se ozvali kluci. Já no, seš tam, říkám, hele, dělejte, hrabejte. Jako jo, hele, průser, no. Mě naštěstí oni kluci viděli, kde zhruba jsem. A já jsem naštěstí, mě trčeli dva prsty z té duny, jako rukavice byly vidět kousek, takže jeli po té ruce, vyhrabali. Vy říkáš duna, byla to lavina, víš? A pardon. Ale to je v pohodě, to je prostě... To je to samý, to je pravdě jako hodně. V podstatě. No, takže, já myslím, že písek asi by se hůř dejchalo, ne? Pod pískem, no, než tak pod sněhem. Ten sníh. Že jsem se zastavil, že teď jsem nějak tam byl, teď... Nevíš, kde? Nevíš, kde. Já jsem zhruba věděl, kde je vrak, protože já jsem zastavil a teď jsem koukal, říkám, vidím světlo, je to dobrý. A najednou se přihnaly další dvě takové vlny toho sněhu, zakrylo to, tak jenom tak tichoučku to udělal. A nic. A bylo ticho. A tu orientaci jsi ztratil? Nebo ne, neztratil. Já jsem pořád viděl, kde jsem, jo? Ale musím říct, že jsem začal s tím bojovat, ale to máš takovou sílu v té duně, kecám. No, v tom sněhu, že jsem musel přestat, protože jsem měl strach, že si začnu trhat svaly. Tak obrovskou sílu v tom stresu do toho. Samozřejmě jsem se aj počural, to nebudu jakoby zastírat, že v tom obrovském stresu prostě to tělo jde úplně cukrum. Pak jsem se snažil sníst všechen sníh, co jsem měl v puse. Mm-hmm. A snažil jsem se uklidnit, abych mě zůstal vzduch. No a pak jsem začal přemýšlet. A loučil jsem se s tím životem, prostě, hele, nepříjemná situace. Jo, to je jasný. A je něco na druhé straně, byl jsi až tak daleko? Hele, světlo jsem neviděl, takže byl jsem v pohodě. Neviděl jsi světlo dlouho, teda byl jsi pod lavinou a jenom tma, takže nic, jako žádná naděje pro nás ostatní. Hele, zhruba do 10 minut mi kluci vyhrabali hlavu. Problém je, než se mě dostali, protože v té lavině se boříš jakoby po pás, zajedeš. Takže museli po štěrech a teď, jak byli v tom stresu, tak si zapomněli lopatu, bez rukavic šli, prostě, takže pošli po štyrech, jo, v té lavině, teď mě vyhrabali holejma rukama, mě hrabali ven, kucí. Jo, vyhrabali mě hlavou, takže jsem mohl aspoň dejchat, a teď jsem řval, rychle mě vyhrabte, protože jsem měl strach, aby nepřišla třeba další lavina. Mm-hmm. A to hrozilo, jo? Ne. No tím, že tě převalili ještě dvě, jak si říkal, no. Tak to mohla být fruta jedna. Nehrozilo to, jakoby už to sjelo, no a tak jsme se z toho nějak dostali, pak jsme vypili litr do slivovice a šli jsme spát, jakoby. Ale kluci usnuli a já jsem teda neusnul, s nervama takový, nebo ne s nervama, to ne, ale byl jsem v takovém stresu, no a takže tak, no. Takže jsi si hrábnul a teď si teda o to víc vážíš, představuju si. Podle jako, toho teďka závodím, to znamená, jsi naprosto v klidu, v pohodě, nestresuju se kvůli nějakým blbostem, vůbec, absolutně ne. Dokonce jsem vlastně tohleto četl a že tě to zrychluje paradoxně, to, že jsi klidnější a vlastně jako umírněnější, ale on to asi paradox není, prostě ti dá rovnou tu... A to je přesně to, co chci teďka naučit svýho mladšího kluka, aby prostě, protože je to mladý kluk, 24, prostě nabušenej, jo, našlápnutej a právě ho musím naučit tady takové té pokoře a skromnosti za tím volantem, tak to myslím. Takže vnímáš to, že to má nastavený vo fous jinak, než by si chtěl a než to má tvůj starší syn? Spíš o tři fousy, no. O tři fousy.
dostaneš na pamětnou holomku. No, jestli to bude poslouchat, tak zase mi řekne, no tati, co to tam kecal. Ale moc pozdravuj doma paní, protože to musí být jako nějakým způsobem světice, protože má doma 3 dobrodruhy, který vlastně takzvaně doma úplně jako nevydržej. A ona přesto asi má takovou ochotu dělat vám zázemí? Tak je to tak, no my tím žijeme jakoby celá rodina, já se svou paní jsem teda rozvedený, žiju s přítelkyní, ale samozřejmě moje maminka mých dětí je prostě největší fanda, který nám fakt drží palce a žije tím a podporuje nás tom a samozřejmě i ona musí dát to svolení k tomu závodění, takže, takže tak to máme, no. Adrenalinu plno, Jardo, mě to s tebou strašně bavilo, je to na několik dní povídání. To je i na týden, týdně. Asi no, mám klidně problém. Na několik týdnů. Jako, kolem světa bych asi s tebou nejel, protože prostě jako čuráš v lavině, promiň, tak to jako to já nedávám, ale... Ale to není žádný. Ale jinak. Děkuju moc za povídání. Slyšeli jste 220 kilo za 220 kilo dohromady za mikrofonem, tak jste si to mohli užít. Ty máš jenom 100? Tak 240. A dobře vám, tak. Sami si za to můžete. Jarda Walter byl mým hostem pořadě na place. Děkuju za pozvání.